Ve svých 19 letech se Monesi stal ikonou Counter-Strike scény. Několik let dozadu tento chlapeček prostě jen streamoval své zápasy na Faceitu a dneska soupeří o nominaci nejlepšího hráče světa a vystupuje za jednu z nejslavnějších organizací G2, která totiž dříve vykoupila jeho kontrakt za nevídané peníze. Dneska si podíváme blíž na jeho příběh, jaké byly přesně začátky, jak z obyčejného hráče Faceitu se dostal do top týmu světa a proč využíval vlastně bugy na světovém šampionátu Major. Rozhodně nezapomeň dát odběr a podpoř YouTube algoritmu s komentářem dole pod toto video. Ilja Monesi se narodil 1. května v roce 2005 v ruském městě Orechovo-Zujevo, městečko nedaleko Moskvy. Jeho cesta ke hře Counter-Strike začala, jak to často tak nějak bývá u všech talentovaných hráčů, s podporou staršího bratra Andreje, který ho už od útlého věku zasvěcoval do této populární střílečky. Už v neskutečných 6 letech začínal hrávat Counter-Strike 1.6 a když mu bylo 9 let, tak přešel na verzi Counter-Strike Global Offensive. Měl společný jenom jeden počítač a tak toho Ilja využíval jen tehdy, když jeho brácha nebyl doma. No a nakonec, když si Andrej pořídil nový počítač, věnoval svůj starý Iljovi jako dárek, což mu konečně umožnilo věnovat se hraní intenzivněji. Ilja byl od začátku velmi talentovaným dítětem, v CSGO jeho prvním rankem byla MG2 a za dalších 8 měsíců dosáhl ranku Global Elite. Co je ale ještě více podivuhodné, tak Ilja ve věku 12 letech začal hrávat i Faceit a po méně než 150 odehraných zápasů dosáhl i level 10. To je zrovna výkon, kterého mnoho hráčů nedosáhne ani po tisíce odehraných zápasů, takže jak vidíš, tak všechno jde, když se chce. Později teda taktéž se mu podařilo dosáhnout 3000 ELO na tom samém počítači, který nebyl zrovna bůhví jak výkonný. Jeho vstup do jednoho z prvních týmů byl poněkud náhodný, často totiž sledoval streamy na Twitchi, kde narazil na jednoho hráče Rufire. Seznámil se s ním přes chat a později taktéž od něj dostal pozvánku do týmu New Balls. Tím se Ilja ve věku 14 let dostal na HLTV, kde dokonce byl schopný ukazovat neskutečné statistiky už v té době. Takový tým jako je tým Espada, kde například hrál i Dexter. 1,32 rating, to je prostě neskutečný. Moc oficiálních zápasů tady přeci jenom neměl, odehrál totiž jen několik moskevských lanek proti takovým hráčům jako jsou například Jekindar, Vuč nebo Elian. No ale už v tomto věku se díky tomu dokázal vydělat neskutečných $2300. Ilja opravdu předváděl neskutečnou hru ve svých 14 letech. Toto mělo samozřejmě i svoje mínusy, kvůli tak mladému hráči se totiž týmům přepisovalo spoustu omezení, které prostě neumožňovaly ani Iljovi odehrát kvalifikace na velké týdenní turnaje. Monesi se tím pádem rozhoduje opustit tento svůj tým a začíná aktivně streamovat. Jeho streamy od samého začátku dělali velkou díru do světa, to je nový simple. Jak to jen tento 14-letý talent dělá všechno? Totálně ničí své protivníky a na Faceitu má více než 3000 elo, to je fakt dopady neskutečný. Takhle nějak reagovala komunita na jeho profil hráče a jeho streamy na Twitchi. Ty totiž úplně v klidu v té době mohli dosahovat několik tisíce sledujících zároveň. Jeho streamy přitahovali spoustu lidí, kteří byli absolutně fascinováni Iljovým herním stylem. Byla tady ale taktéž jedna organizace Navi, která jako jedna z prvních si velmi uvědomovala velkou vážnost všech mladých hráčů a viděla v Iljovi obrovský potenciál. Navi začali dělat své první akademky z několika mladých hráčů, do kterých se mohl připojit úplně každý. Stačilo poslat svůj Faceit, říct něco o sobě, projít všema pohovorami s trenérama a tam se dál uvidělo co a jak. Ilja byl ale jeden ze speciálních. On si totiž dostal přihlášku do Navi skoro instantně, organizace za ním totiž dlouho sledovala už od samého začátku a bylo jasné, že toto mu dá ještě větší boost na jeho popularitě. Navi se nebáli brát Ilju v tak raném věku do své organizace, byli připraveni čekat klidně několik měsíců, až Ilja trochu dospěje a bude připraven hrát velké týdenní turné. Mimochodem, když se teda dostal do Navi, tak nám tak nějak odhalil jeho největší sen, který si ani v tento moment zatím pořád ještě nesplnil. Zasloužit slot v komandě Navi i držet top 1 ratinga, nebo třeba top 5 ratinga na HLTV. Takže u mě je mečta, to žít. То есть на буткемпе не так на 2 недели или на месяц, а вот всегда именно. И хотя бы подержаться за этот кубок на сцене вместе со своей командой. A kdo ví, jestli se teda vůbec ještě někdy splní, protože s tím, jaké jsou momentálně podmínky pro hráče v Navi, si asi teď úplně tak nedovolí v nejvyšší době podepsat nějakého ruského hráče. Nicméně, Ilja po jednom oficiálním zápase za Navi Junior zjišťuje, že organizace dělá ještě jednu sestavu z vícero mladých hráčů, kam teda taktéž nakonec přisouvají. Takzvané Navi Youth neodehrál ani jeden oficiální zápas, ale dostával velkou spoustu zkušeností od zkušených trenérů. V té době jeho největší dosažení byl invite do Faceit Pro League,
kde bylo teda vtipné, že Illovi tady ale přece jenom oficiálně chybělo fakt extrémně málo bodů, aby se tam nakonec dostal. Toho si ale nakonec všimnuli i admini FPL a tak mu teda poslali rovnou přímý invite do ligy, kde se teda nakonec vyjádřil i hlavní admin ligy Mickey, kde napsal na Twitteru, že liga je vytvořená přesně pro lidi, jako je Monesi. Po nějaké době Illa konečně dostal možnost vystupovat z Navi Junior, kde začal předvádět opět výborné výsledky. Ten se oficiálně například stal i tím nejlepším hráčem první ligy Academic od Vplay, i přesto, že jeho tým se umístil na špatném 5. místě z 8. Stačí se podívat ale například na jeho statistiku. Hráč, který byl za Illou, měl KD 1,36, zatímco teda Illa 1,83. Organizátor tohoto turnaje navíc taktéž později odhalil svůj odhad, kolik by mohl tak nějak Monesi stát v tento daný moment. Ti se nakonec dopočítali za neskutečných 336 tisíc dolarů. Monesi tak strašně moc sympatizoval Navi, že ti se ani nebáli vzít Monesiho jako náhradníka na důležitou RMR kvalifikaci, která vás kvalifikuje na šampionát Major od StarLadderu. No a není divu, že se o něm začne konečně zajímat i velké jiné týmy. Ke konci téhož roku se totiž roztrhl pytel všech pověstí o tom, že Illa přejde do G2. V začátku to opravdu vypadalo, že kontrakt už je podepsán, protože ten největší francouzský portál napsal, že G2 mají opravdu velký zájem o Monesiho. Taktéž sám Monesi dával na stories post, kde říkal, že jeho čas už konečně přišel. Oficiální podepsání ale pořád nebylo nikde, nikdo totiž nevěděl, jestli to je fakt pravda nebo jen fikce. Spousta lidí dokonce začali předpokládat, že se Navi nepodařilo domluvit s organizací G2 a pravděpodobně ho uvidíme buď někde v Liquid, jako to bylo například dříve se Simplem, nebo ve Face Clanu. No a jakmile i samotný hráč G2, Hunter, sdělil po Majoru, že neplánují měnit sestavu, tak všichni za Monesim v G2 zametli práh. Za pár dní Navi ale vystavují svoje hráče Navi Junior na transfer s vyjádřením, že první cyklus hráčů je u konce a je zase čas nabírat další mladé talenty. No a na příští den po této zprávě Monesi u sebe na Twitteru sdělil velmi, ale velmi sus zprávu. Congrats on the transfer to wherever you go. Hoping G2. Insider Nell během několika momentů vydává zprávu se všemi informacemi, protože se ukázalo, že G2 nakonec souhlasili na obrovskou sumu za takto mladého talenta v hodnotě 600 tisíc dolarů. No a teď, když se na to takhle zpětně koukáš, tak si teda uvědomíš, že i přesto teda, kolik lidí G2 zaplatili, tak se jim to fakt nehorázně vyplatilo. Navi se taktéž ale domluvili na důležité podmínce, že pokud budou Illu někdy prodávat, tak Navi právě budou tím týmem, který bude mít vždy prioritu před ostatními. 3. ledna je to ale konečně oficiální. Carlos Ocelot vydal tweet, na který čeká celá komunita. Monesi je konečně na tier 1 scéně a podle toho, co G2 vydal za video, tak bylo hned jasné na první pohled, že Monesi toto bral doopravdy vážně. Já jdu za tebou, Sáša. Simple si z toho celého nakonec ale v tento moment dělal jenom srandu a poukazoval na typický marketing organizace G2. Dodajš. Co skážeš, значит, ну что мне сказать? Что вы взяли G2? Молодец. Что сказать, блядь, про Монеси? Про то, что он сказал фразу, которую попросили ему сказать, ну, это Г2. Организация Г2 всегда пишет, ну, типа, говорит своим игрокам, как бы это такие, знаешь, какие-то слова байтовые сказать. První LAN turnaj Illu čekal už za 2 týdny, G2 jsou známý totiž svým obdobím honeymoon, kdy se jí na začátku daří i přes všechno, co jenom dělají. Monesi měl ale cíl jasný. Sám říkal, že chce na turnaji vyhrát a bude se snažit hrát s klidnou hlavou a dělat vše pro to, co je v jeho silách. G2 se nakonec podařilo dostat do arény a všichni se nakonec začali vyptávat, čeho bude schopný tento mladý hráč před takto velkým publikem v aréně. Ten ale udělal opravdu něco neuvěřitelného. 45 kg ve svém prvním utkání proti týmu Virtus Pro. G2 se ale nakonec na turnaji teda umístil bohužel na druhém místě, kde teda nakonec v playoff porazil úspěšně Navi v semifinále s tímto velmi šíleným klačem od Illy. On catwalk finds the timing, 8 seconds if he can drop the ball and it'd be everything, but it travels into the site. 1-on-2 from Odyssey now. It's sacrificial. Gives his position away. He wants Odyssey's aim gone. Ale pak nakonec teda prohráli ve finále proti týmu Face Clan. Illu všichni analytici začali tak nějak uznávat jako dalšího Simpla. To je ten další hráč, který tady bude v budoucnu ničit úplně všechny jako Simpla za starých dobrých časů. Za svoji kariéru taktéž měl kauzu, kdy využíval na světovém šampionátu Major v Antwerpech tento bug, který mu umožňoval vidět přes smouky. Komunitě se takové nečisté hraní absolutně nezamlouvalo, tak s tím teda začali něco dělat. Navíc teda brazilská scéna nebyla z tohoto úplně nejšťastnější, protože ten
Tento bug se nejvíce začal právě totiž probírat, když G2 hráli proti brazilskému týmu Imperial. Díky takovému bugu Ilja udělal double kill. Mone si ale nakonec jako protiargument sdělil, že mu organizátoři PGL dovolili tento smog nakonec používat. Toto téma je ale docela jako zdlouhavé, takže na to si myslím, že můžeme udělat v budoucnu, když tak nějaké to samostatné videjko. Příběh Monesiho je příběh o tom, že pokud máš cíl se stát tím nejlepším hráčem na světě, nikdo ti v tom nebrání. Ani věk, starý počítač, prostě nikdo. Jenom ty sám to máš ve své hlavě. Už ve svých 14 letech se stal jedním z nejvíce probíraných hráčů světa a už teď vede momentálně závod o status nejlepšího hráče. Teď ho ale taktéž v pátek čeká první čtvrtfinálové utkání na IM Cologne, které si společně projedeme ve videích, které tak nějak pro vás natáčím. Takže určitě dej odběr, aby si žádné z těchto videí nevynechal.